hodně třepe, po to dám ruční nebo něco. Co by hodně? Z toho hodně třepe. No. Taká dobrá trať. Zase tam bude nějaké rukavice dát, alebo šálik, alebo čo? Dobrý. Ten šálik by to ještě lepšie zlomil. Jo, tak já se vám učím. Vlastně tam podležím. Ceny.
vidět, no, mám všade, ale biele světlo sa zrazu ukáže a hýbe sa alebo čo, tak je to také, že... Človek neví, co se děje, no, ne? Jasne. Právě mi. Jsem s baterkou, říkám. Hore, to je Krišna. Ale... Prosím? To je Krišna, na tej kopce. Aha. Tam sú rekreačné strediska lyžiarského letiště. Ale tam z tej strany je vypúchané, z tej severne. Menší, ale ten není nějak velký, ten... Nakreslený, ale... No, tady hned za ním, je tam v mapě taký mostek nakreslený, ale takový nějaký. Armadinské papírny, no. No, tady někde sídlí ten vojenský ústav kartografický. Tak to tady, právě. Tu byli přístřež a ještě vzadu byl postrk dvojitý. Jste viděli na chladě, nahoru. No, na chladě, chladě 1200 to nebyl, 300 to nebyl. Kilometrov. Brezno-Tisovec.
tam jsem ještě nebyl. No, tak tam by som odporučil, tam môj otec cestoval 40 rokov. Tak ja pochádzam stadiaľ. Ubytovať sa zade na noc, no, v DP za 50 korún, nocľak to je lacné. A ráno pravie, čerstvý stát na vlaga ísť. Pravie mám adresu do té ubytovny, kde Brudka. Oni sú všade, vidíte pletivá. Jo. A my zachytávali tie kamery, ktoré vypadali dole. To je rychlíkem Detvanem, jsem měl taky to tak škudlo, já jsem se, že už jsme vyletěli ven. Je to, jak si háže.
Není to moc? No, na to je všechno. Jděte si ho, uděláte mi radost. Nevadí, ne. Jo? Myslíte na mě v dobrom a užijte ho zdraví. Já jsem taky sa nikdy a potom, keď si to doma budete púšťať, tak si spomeňte. Nie je to mašín, nie je to súčasný. Je to biedný. U nás to je naopak práve. U nás autobusy zbírají kšeft v železnici. No. Tady je ten most dlouhý, že? No. Tu máme červenou? Ne, Vystra. Aha. Brzdost. Je to žlutá, no? Tak vypadalo z dálky? A je taká, je to červená. Takže to, čo som vlastne dobiehol, tak si... Technická zavalená spôsobila až 4 minúty straty. No. Osobní už tež čeká? No. On ide pomaličky krokom. Co je tady toto? Já jsem si to už minule všiml. Bočná kole, ostavná kole. Tam je tupík vzadu. Kdy něco nespôsobilé, alebo něco také, tak to tu odstavia. Dobře, to není nějaká rozestavená trať ještě kdysi, nebo něco? Ne, ne, to je normálně jako odstavené. To je ano. Tady na Slovensku víc lidí jezdí vlaky. No. Tak srovna... U nás momentálně není taková strana, která by... Tady se minule jel.